nezávislost. Objektivita. Ten nejlepší video obsah na českém internetu. To je DVTV. Už 9 let pro vás denně točíme ty nejlepší rozhovory. A rozhodně se nechystáme končit. K tomu ale potřebujeme vás a vaši pomoc. Poprvé jsme do neznáma vkročili v roce 2014. Z televizních novinářů a moderátorů se stali zakladatelé první nezávislé internetové televize v České republice. Na začátku jsme hledali silné partnery, ale především vás, naše diváky, fanoušky a postupně i podporovatele. A i když by se mohlo zdát, že více než hledání kvalitních informací táhne zábava, mnohokrát se ukázalo, že naše práce má stále smysl. A hlad po objektivní a nezávislé žurnalistice je pořád velký. Jen díky vaší pomoci jsme mohli postavit nový web a nabídnout vám veškerý obsah DVTV bez reklam. Točili jsme specializované série rozhovorů a mnoho debat a diskusí i ve vašem regionu. A náš tým se rozrostl o další moderátory a tváře. Jsme rádi, že se našimi kolegy a členy DVTV stali Daniel i Michal. Být součástí DVTV vedle Daniely a Martina, nejdřív nereálná vize a pak tak trochu i splněný sen. Jsme hrdí, že můžeme být v týmu těch nejlepších novinářů v Česku. Ale je čas jít dál. Počkejte, jak jako jít dál? No je prostě čas se posunout. No a vždyť jsme se posouvali nedávno. Teď je ale čas, Martine, posunout se úplně. Vlastně možná, spíš než posunout, postavit se na vlastní noty. DVTV stojí na pevných základech a přišla chvíle, kde je konečně čas na další, nový začátek. Nikdy jsme si nebyli jistější, že jsme schopni nabízet kvalitní videoobsah, vydávat vlastní časopis, připravovat se na spuštění vlastní televize. Už od zítra můžete denně sledovat na DVTV exkluzivní rozhovory s prezidentskými kandidáty. A v rámci naší kampaně si můžete pořídit i odměnu v podobě návštěvy našeho volebního štábu a společné sledování sčítání výsledků voleb. DVTV čeká další rok na českém internetu a my věříme, že s vaší pomocí to bude další zlomový rok pro náš projekt. A tak trochu i pro váš projekt, protože za všechno, čím dnes DVTV je, děčíme vám. Už několik měsíců chystáme vlastní televizní studio, zcela nový prostor, kde budeme nejen pracovat, ale také vysílat novou DVTV. A kde časem spustíme i vlastní televizní kanál. Teď ale potřebujeme vaši pomoc. Chceme vám nově nabízet online i tištěný časopis, podcasty a podcastové série, speciální série rozhovorů, více výjezdů do regionu, nové formáty jako DVTV Talk Show. Tu jste viděli už na podzim. V rámci naší kampaně se můžete stát partnery projektu nebo si jen vybrat odměnu, která se vám bude líbit. Jsme vděční a hrdí za to, co jsme společně vybudovali, společně s vámi. Společně s tím nejsilnějším týmem předplatitelů, podporovatelů, fanoušků a diváků první internetové televize v Česku. Tak pojďme z těch našich malých cihliček stavět společnou budoucnost. Děkujeme vám za podporu i za to, že nás stále sledujete, posouváte a pomáháte nám růst. Bez vás by to nebylo. Na internetové adrese www.podporujudvtv.cz si můžete vybrat svou odměnu. Ale je čas jít dál. No počkejte, jak jako jít dál? No je prostě čas se posunout. No a vždyť jsme se posouvali nedávno. Na internetové adrese www.podporujudvtv.cz si můžete vybrat svou odměnu.